Výsledky se zatím vyrýsovaly tak, že ve finále se utká čtvrtý ročníka s Oktávou a v malém finále se utká teď zvítězivší Septima s vítězem dalšího utkání druhý ročník versus třetí ročník plus Quinta. Dobrý den, vítám vás u posledního zápasu základních skupin, kde se druhý ročník utká s třetím ročníkem a Quintou o místo v malém finále, o třetí místo. Tyto dva týmy zatím své dva zápasy prohrály, schodně 0-2 se čtvrtým ročníkem. Teď hraje Škodný, zblokoval střelu a míč má Janoušek. Nicméně, teď už hraje na druhou stranu Rambousek, Unger, znovu Rambousek a Tumausek míč nedostal. Rozehrává Unger. Rozehrává na Tumu, ale neschoda v týmu znamená rozehrávku Škodného na Soukupa. Škodný udržel míč a teď protiútok Ungra, který byl blokovaný Kuchařem, který zakládá protiútok a míč nakonec skončí u brankáře Horkého. Znovu rozehrává přes Kuchaře, ten na Soukupa a po lajnách je Škodný. Ale Janoušek nezachytil tento signál a Andrle, brankář druhého ročníku, vyhodil míč, který skončil nakonec u Janouška, ale jeho pomalý postup dopředu potrestal Hodoši. Rozehrává Janoušek. Krásný lob na Škodného, ale bohužel obtěžován Bláhou nevstřelil gol. Střídání místo Janouška nastoupil Štimon, který hned napadá rozehrávající dvojici Jílek Hodoši. Jílková nahrávka zblokovaná Kuchařem, ale jeho střela neskutečně nepřesná. Tak. Andrle rozehrává svým výhozem na Rambouska. Lukáš Rambousek běží dopředu a jesličky mezi nohami doležal. Pavlíčka zajistili roh pro Rambouska, ale nepovedený. Rozehrávat bude z půlky Hodoši. Na Ungra napadaného Kuchařem, který získá míč. Štimon, který zblokoval protiútok Jílka. Jílek rozehrává z postraní čáry. Rambousek a to už bylo za autovou čárou, bohužel rozehrává Pavlíček. Krásná lineová nahrávka na Štimona, který bude v postupu pokračovat od lineové čáry. Pavlíček vystřel a teď má na výstřel Abit, ale Andrle zachytil. Andrle zachránil svůj tým krásným zákrokem. Škodný, ale Škodnému se svezl míč a rozehrává Unger. Dlouhý nákop na Jílka, ale bohužel Jílek nezachytil a rozehrávat bude Horký, který rychle rozehrál na Pavlíčka. Kuchař, nejaktivnější hráč společně se Škodným, teď se jdou dopředu, ale zdá se, že to skončí akorát odkopem Andrleho. Unger přes Andrleho dostal míč dopředu, kde na něj čeká Horký, který trefil střechu a tak se bude rozehrávat. Tak se bude hrát pod místem doteku. Jílek, Hodoši. Jílek se může vydat dopředu, vystřel a krásná střela Jílka z dálky. Pravděpodobně ještě tečovaná Kuchařovými zády a druhý ročník vede 1-0. 4 minuty uběhly z prvního poločasu. Kuchař se snažil napravit svojí střel a podtrhnul Jílka dosti bolestivě.
kuchař to vrací svým způsobem. Rozehrávat bude Hodoši. Na hřiště se ukázal i Jan Brichta se svým zlomeným nosem. Boj o míč, Bláha ho udoloval s Čurdou a Horký nakonec musel boxovat za autovou čáru. Čurda u míče. Nákop, který zachytil Horký, nahrává na Doležálka a aby Hodoši střílí vedle. Horký rozehrává, ale říká, že nemá komu. A tak nahrá akorát Jílkovi. Jílek potvrzuje svoji dobrou formu. Teď ale ztratili míč s Brichtou a Kucha střílí vedle. Jo, Muška se zdá být docela rozostřená. Pokud chce svůj tým dovést do zápasu o třetí místo, musí zamířit přesněji. Tentokrát zblokovaný Hodošim. Jílek v útoku. Bohužel při své otočce ztratil míč a dopředu je Pavlíček. U míče Kuchař. A tahání za dres Bláhy vyneslo rozehrávku druhému ročníku, u které stojí znovu Jan Jílek. Domluvená rozehrávka s Hodošim nakrátko. Na Čurdu, ale tam byl zablokován, dopředu jde Štimon. Ano, Štimon stále u míče. Hodoši se ho snažil srazit, ale srazil sám sebe. Štimon stále u míče. Doležálek! A Jan Brichta zblokoval střelu. Rozehrávat bude Pavel Škodný z Rovio. Bodu, nicméně nepřesně. Obrana druhého ročníku pracuje kompaktně oproti prvnímu zápasu se čtvrtým ročníkem, což jim dává velkou naději v tomhle zápase. Brichta rozehrává, ale přímo na Štimona, který ale netrefil míč správně a končí daleko od brankové čáry, respektive od branky. Anderle rozehrává přes Hodošiho, zpracoval Pavlíček a teď jde dopředu Hodoši. Zdá se, že tečoval ještě Hodoši při odkopu, takže Pavlíček rozehrává. Trefil Čurdova záda, takže u míče zůstanou i nyní. Rozehrává Jílek přímo na Horkého. Horký rychle rozehrá na Tomáše Doležálka. A míč je znovu u Matouše Horkého, který bude odkopávat od branky. Je poněkud neuspořádaná minutka hry. Bude se jí snažit uklidnit Kuchař s Pavlíčkem, kteří útočí. Pavlíček je stále u míče. Vlnas ještě drží míč. Jílek se snažil skluzovat, což je trestné a rozehrávat dobré pozice bude pravděpodobně Lukáš Kuchař, podle toho, jak se tam staví. Anderle si nějak zvlášť neformuje svoji zeď. Jsou v ní dva. Kuchař vystřelil a trefil Rambouskova záda. Pavlíček ještě, míč propadl, ale Anderle ho chytil a rozehrává rychle na Hodošiho. Pavlíček odhlavičkoval. Rozehrává Hodoši, Rambousek. Tak dopředu Hodoši s Jílkem, ale Jílek neudržel míč v hřišti a rozehrává Pavlíček. Kuchař, Pavlíček, to je dvojice, která... Tohle byla ruka. Tohle byla Pavlíčková ruka. Rozehrávat bude druhý ročník. Míč skončil za zámezím za Horkým, který znovu dává ve funkci duo Kuchař Pavlíček, ale Kuchař tentokrát sám a zahodil míč. Rambousek po lajně na Hodošiho.
který přesprintoval Pavlíčka, ale vystřelil levou mimo. Pavlíček. Kuchař se tentokrát přemístil dopředu. Také na něj letí míč. Bohužel Kuchař svojí výškou nedostačil výšce letícího míču. Míče. A končí první poločas. Druhý ročník bere zatím hubeným výsledkem 1-0. Uvidíme se u druhého poločasu. Tak, dobrý den, vítám vás u rozhovoru s Jakubem Čudou, hráčem druhého ročníku, který je vedoucí tým. Co zatím říkáte na první poločas? Vedete, což je samozřejmě pozitivní. Tak určitě byla to nehorázná náhoda, že se to odrazilo odzad do rušku. Krásný gol, co bych k tomu dodal. No. Jak vidíte svoji obranu? Druhý tým nehraje úplně špatně dopředu, ale zdá se mi, že vaše obrana se oproti prvnímu zápasu docela zahustila. Tak určitě, prostě v prvním zápasu nám to nalepilo, tak se musíme snažit víc, no. Tak určitě. Vidíte nějaké možné zlepšení před druhým poločasem, abyste udrželi svoji pozici pro postup o třetí místo? Tak určitě by to chtěl víc střel, no, co si budem, no, ale já si myslím, že hrajeme zatím dobře a pokud takhle budeme pokračovat, tak vyhrajeme určitě. Dobře, už jsem se jednou ptal jednoho spoluhráče, co říkáte na rozhodčí? Bylo tam pár kontroverzí, tak co vy si myslíte? No, pískají dobře, určitě. Tak to je dobře. Tak. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Hodně štěstí. Můžu mu? Tak. Tak začíná druhý poločas zápasu o zápas o třetí místo, kde zatím vede druhý ročník nad výběrem třetího ročníku a Kvinty 1-0. Jak jste slyšeli v rozhovoru, chce to víc střelby, o což se snažil Tuma, nicméně teď do proutíku jde Pavlíček, soukup a krásná střela těsně vedle. Anderlesen odhledl. A teď špatná rozehrávka a soukup rozehrává rychle na střel Bláhu a tohle bude rozehrávka druhého ročníku, u které je Jan Hýlek. A rána propadla až k tupu a gól! Neuvěřitelná nahrávka Jana Hýlka, kde obrana zaspala a Adam Tuma propálil Matouše Horkého. Minuta po poločase a 2-0 pro druhý ročník. Teď mají před sebou třetí ročníka Kvinta těžkou práci vyrovnat. Horký rozehrává až na Anderleho, který naštěstí míč zadržel. A tak může rozehrát. Bohužel nepřesně na Pavlíčka, ale míč zůstane u oranžových, bude rozehrávat Jan Unger. Tak, Jílek napálil míč, nicméně u něj je Kuchař, který se snaží
snaží, ale snaha přišla v ní več. Lukáš Rambousek ho zastavil. Škodný si volal o míč, který byl zastavený Ungrem. A teď Bláha se chtěl vydat do kontraataku, ale Pavlíček to pojistil. Bláha a Horký zachytil míč. Teď chyba Jílka, Rambousek ho musí nahradit v obraně. Štimon bude rychle rozehrávat na Škodného. Štimon má stále míč, ale trefil hodně vedle. Rozehrávat bude Anderle. Jílek. Míč mu utekl do zámezí, takže může znovu začít útok třetího ročníku a Kvinty. Štimon. Pořád Štimon. Tuma získal míč. Nahrává Ungrovi, bohužel míč dostal Škodnému. Rambousek. Jílek. Znovu dlouhá nahrávka. Končící v rukou Matuše Horkého, který rychle nachází Štimona. Štimon bojuje s Jílkem, který je silný v osobních soubojích. A tohle vypadá na noh. Roh kope Kuchař, ale nenašel ani hlavu, ani nohu jiného svého spoluhráče. Rozehrávat bude Unger. Ne, Jílek. Unger jde dopředu. Možná na něj bude mířit i nahrávka Jílka. Míří na Bláhu, který zpracoval, ale Škodný odpálil skoro až k divákům míč. Teď Jílek zmizel ze hřiště. Běže pro míč, ale míč už je zpátky na hřišti. Rozehrává Bláha. Bohužel na nevysokého Tumu to bylo daleko a vysoké. Míče je Kuchař. Zbývá jim 6 minut na vyrovnání. Dlouhý míč. Končící je s zabrankou čárou. Rozehrává bude Anderle, který nemusí nijak pospíchat. Jílek napadaný Vlnasem. Ale dostal míč až k Tumovi, který běží po lajně a míč zůstal ve hře. Teď se dostal k Vlasovi a Vlas ho skoro daroval Jílkovi. Rozehrává Hodoši na Ungra, který si krásně seběhl. Hodoši, Tuma, zasekávačka a gól! Adam Tuma zcelil druhý gól zápasu a druhý ročník vede 3-0. Tak, u rozehrávky Vlnas 5 minut na 3 góly není skutečně moc času. V brance druhého ročníku překvapivě přichází změna. Anderle byl nahrazen Čurdou, nicméně třikrát prostřelený Matouš Horký zůstává v brance. Hodoši, Bláha, míč končí u Jílka, který to napálil, ale do ležálek míč zblokoval. Rozehrává Jílek. Nakrátko s Tumou, ke kterému míč nedošel, takže teď Tuma bude rozehrávat. Škodný zablokoval míč. Belas, Škodný vystřelil a Čurda chytá míč. Ten se rozlíží, co má udělat s míčem a posílá ho Jílkovi. Jílek. Po lajně, nahrávka na Bláhu. A teď Kuchař. Co je? Kuchař. Zatekávačka, klička sem tam. A nakonec o něj postaral Hodoši. Střídání, Anderle jde do pole. A dvougolový střelec Tuma. Sedí na lavičce, rozehrává přímý volný kop, Škodný.
Míč poskákal k Soukupovi, ale Hodoš vyhrál hlavičkový souboj. Rozehrál boje znovu Soukup. Vysoký míč na Štimona, který byl malinko nepřesný a nakonec se to projevilo v zakončení. Míč má Čurda. Nahrává Anderlemu, který má problém se Škodným a dopadlo to nakonec dobře. Odkopem od branky Čurdo. Ne, tam byl faul a odkopává Anderle. Dlouhý nákop na Hodošiho přerušil Kuchař a míč skončil znovu v náručí Jakuba Čurdy. Jílek. Dlouhá nahrávka a míč skončil až na hlavách diváků. Kuchař znovu zpracovává dlouhý nákop, ale dostal se míč až k Hrošimu. Hrošimu si dozadu, Jílek na Anderleho, ale míč má Soukup. Už ne, sebral mu Hodoši a bude i rozehrávat z postranní čáry. Jílek. Nákop znovu až ke Kuchařovi. A teď míč pro Soukupa, kterému ale utekl a míč odhazuje Čurda až na Bláhu, kde to ale jistí Matouš Horký. Pavlíček jde dopředu. Udržel míč proti přesile. Štimon, Pavlíček. A tahle přihrávka skončila v zámezí. Rozehrává Pavlíček nepřesně, ale Štimon má míč pořád. Nicméně Anderle s ním vyběhl z chumlu a vypadá to na rozehrávku Jana Jílka. Která skončila v náručí Matouše Horkého. Trefil nataženou tyč prostřed haly. Takže rozehrávka znova, tentokrát přes Kuchaře. Dlouhý míč do náručí Jakuba Čurdy. Zbývá půl minuty a postup druhého ročníku zdá se být dokonán. Hodoši, Jílek drží míč. Hodoši nechtějí hlavně udělat chybu, což se daří. Hodoši, Anderle až na Hodošiho a Matouš Horký krásně vychytal. Dorážka Ungra už neprošla do branky. Nicméně dlouhý nákop byl bez úspěchu. A poslední půl minutka. Ne, už ani to ne. Druhý ročník postupuje do zápasu o třetí místo, kde se utká se svojí se Septimou. Emoce na stranách třetí ročníku a Kvinty jsou evidentní. Zklamání je na místě. Nestřelený gól a nepostup. Uvidíme se u příštího zápasu. Děkuji, nashledanou. Tak vítám u rozhovoru Vojtěcha Vlnase z týmu Kvinty a třetího ročníku, který touto prohrou zakončil své účastnění v turnaji. Co k tomuto turnaji můžete dodat? Musím říct, že turnaj byl povedený, ty šance tam byly, mohlo padnout více gólů, ale co se stalo, stalo se, takže hold snad bude příště lepší výkon. No, těm gólům, bohužel nepadl ani jeden gól z vaší strany, kde byste viděl největší chybu? Největší chybu, nevidím žádnou chybu v našich výkonech, vidím chybu v tom, že tam nebylo to štěstíčko, no. Matouš Horký vás držel v předchozím zápase, tentokrát bych mu ty góly na vrub nepřičítal přeci jenom, ale dostal 3 góly.
já myslím, že brankář byl skvělej, že ty akce byly úžasný, co tam dával a prostě ho to tam padalo. Děkuji, snad příští rok. Po základních skupinách se můžeme podívat na tabulku střelců. Dominuje jí Martin Fara z Oktávy se 4 góly. Se 2 góly poté Zdrubecký a Kuko z týmu 4. ročníku. Tyto 3 hráči se utkají potom ve finále. A teď skončivší utkání Tuma střel 2 góly. Po gólu má ještě Jan First, Tadeáš Sansmal a Viktor Semančík z Oktávy a poté Bláha a Jílek. Tak po skončené základní skupině zde máme následující program. O 3. místo se teď utká 2. ročník se Septimou a následně poté ve finále Oktáva se 4. ročníkem. Sestava Septimy v zápase o 3. místo bude Pokorný, Valenta, Kaiser, Durdil, Čihák, Bláha, Šír a Hampejs. Za 2. ročník si zahrají Brichta, Bláha, Hodoši, Čurda, Unger, Anderle, Rambousek, Tůma, Jílek, Pešek.
Dobrý den, jsem tady s fanoušky našeho fotbalového turné, kteří nám povědí své názory a myšlenky o dění na hřišti. Povězte nám, jak jste spokojeni s výkony vašeho týmu? Tak určitě hraju dobře. Tak určitě, je to sport. Myslím si, že náš tým předvádí velmi dobré výkony. Tak určitě, co si o tom myslíš ty? Já si myslím, že hraju velice dobře, sice já se o fotbal moc nezajímám. Ale hraju dobře, určitě. Rádi jsme se ulili z hodin. A bojíte se, že prohrají s Oktávou ve finále, nebo věříte tomu, že budou jasně na prvním místě? Tak určitě ne, určitě vyhrajem, určitě půjdou. Oktáva nemá šanci. Si půjdou štěstíčku naproti a je znám osobně, takže určitě vyhrajem. Předtím, než začal tento turnaj, věděli jste rovnou od začátku, že váš tým bude na prvním místě, nebo se to zjistilo až v průběhu hry? Určitě jsme to věděli už od začátku, protože... Já myslím, že to bylo jasné. Myslíte si, že to bylo jasné? Takže vůbec nepřipadlo v úvahu, že by prohráli a... Vůbec. Tak určitě ne. Dobře, děkujeme vám. To byli fanoušci 4. ročníku. Vrátíme se k vám za chvíli s malým finálem po přestávce. Dobrý den a nyní jsem tu opět s takzvaným trenérem vlastně všech týmů, které tu dnes bojují o výhru. Povězte nám, jakou máte radost toho, že se ve finále utká Oktáva a 4. ročník? Tak je to trošinku můj tajný tip, malinko jsem to očekával, že k tomuto utkání dojde. Netroufám si tvrdit, kdo vyhraje, myslím si, že by to mohl být zajímavý zápas a doufám, že bude korektní a z obou stran veden férově a na vítěze si počkáme. Říkal jste, že si netroufáte tipnout, kdo by to mohl být, ale kdo je váš favorit? Koho byste preferoval na postu vítěze? Nechám si to pro sebe, uvidíme, co se předvede na ploše. Dobrá. Děkujeme, to byl náš trenér Petr Švancar. Vrátíme se k vám s dalším zápasem v malém finále. Na shledanou.